že Albert Šprlák po porážce tady v kvalifikaci ve druhém kole, v čem byl dnes váš soupeř lepší? No, tak určitě líp servíroval a mě jsem právě ten servis moc nedařil, takže vlastně mě hnedka na začátku breakl. To už se potom tak dohrál na těch 3-6 a ve druhém setu, nevím, jsem nezahrál nic, no. Vlastně. Jaké to bylo na returnu proti takovému dělovému podání? To asi tady málo bývá na turnajích ITF. No tak vlastně dostával jsem tak 2-3 esa do gemu, takže nedalo se s tím nic moc dělat, no. Poučíte se nějak z tohohle zápasu, máte nějaké zkušenosti navíc? Jo, tak jako určitě, no tak lepší asi na return, že jo, hlavně, no. Jaký je váš další program do konce této sezony? Pojedu vlastně na přebor mužů, Jihomoravské a no to je všechno asi.